Máme pro vás jednu tradiční červnovou událost z Lysé nad Labem. Tak jako každý rok se i letos na základních školách vyřazovali žáci 9. tříd k dalšímu studiu. Na obou základních školách byl samozřejmě při této příležitosti připraven i bohatý slavnostní program a my jsme tak tuto událost navštívili, abychom zejména pro samotné účastníky a jejich rodinné příslušníky a blízké tento okamžik zaznamenali do pomyslné kroniky života v Lysé nad Labem. Všem žákům, kteří teď vstupují do dalšího vzdělávacího procesu, přejeme mnoho úspěchů v jejich dalším studiu a jejich rodičům samozřejmě pevné nervy. S vámi, našimi diváky, se loučíme s přáním, aby se vám vstup do prázdninových dnů zdařil tak, jak jste si ho naplánovali a těšíme se u nějakého dalšího videa, ideálně tady na S News. Na viděnou.